Hold up. Zdarec všichni, v kalendáři 30. října a svůj svátek slaví Tadeáš. Takže všem Tadeášům, Tadešům, všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Na Slovensku svůj svátek slaví Simona a Šimon, takže i všem slovenským Simonám a Šimonům všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Kdo dnes slaví své narozeniny, tak je například česká zpěvačka Šárka Vaňková, nebo také česká zpěvačka a herečka Markéta Muchová, a nebo také rakouská spisovatelka Uršula Poznansky, takže i jim všechno nejlepší, hodně štěstí a zdraví. Sdílej toto video všem Tadeášům a slovenským Simonám a Šimonům a zítra se budu těšit u dalšího videa. Zdarec!